Ahoj. Tak já mám dneska výjimečnou příležitost seznámit vás s tím, co vlastně lidstvo už dlouho láká. Je to opředené takovou zvláštní rouškou tajemství. A to jsou různé experimenty, které lidi lákají. A z různých důvodů, někdy ze zábavy, ale dost často právě z důvodu nějakého sebepoznání a posunutí poznání svého nitra. Musím upozornit, že tyhle experimenty, o kterých tady mluvím a o kterých ještě budeme mluvit, jsou poučené, jsou dělané s vědomím, jsou edukované, jsou bezpečné a využívají k tomu, aby se dostali do toho lidského nitra, využívají přírodní, někdy i chemická nebo syntetická psychedelika, ať jsou to už různé houbičky, ať jsou to různé syntetické látky, ale vždycky je to s nějakým cílem, s nějakým vědomím něčeho a nejen pro prostou zábavu nebo jakousi prostopášnost. Jsou to tady asistované experimenty a zkušenosti z nich jsou poměrně dost vzácné. Dneska se můžeme setkat s klinikou Psion, můžeme se setkat s různými odbornými pracemi, vše literatury je plná různých prací, které hovoří právě o využití těchto látek, ať v lékařské praxi nebo v psychopraxi, teď mě vypadlo to správné slovo, ale nějaký obyčejný lidský zážitek, nějaká laická výpověď někoho, kdo prošel nějakým procesem, tak to se mi najít nepodařilo a myslím si, že to je škoda, protože právě ta laická výpověď je pro člověka, řekl bych, důležitější než jenom pouze vědecké poznatky s tím tvrdým vědeckým jazykem. A proto jsem si říkal, že by bylo fajn seznámit vás s dámou, která pro mě znamená v poslední době strašně moc. Známe se dlouho, známe se poměrně dobře a já dneska můžu říct, že to je moje kamarádka Verča. Verča je velmi zodpovědná, je úžasně otevřená, svobodomyslná a zejména šťastná matka. Matka samoživitelka s poměrně pohnutým dětstvím, která neuvěřitelně krásným a záviděníhodným způsobem působí na svoji malou dcerku a při různých pokusech vyrovnat se svojí těžkou minulostí, která jí poměrně dost výrazně ovlivňuje její pohled na svět, ovlivňování jejího rozhodování, zatěžuje její myšlení, prostě jí tíží jak bavlna na prsou, tak při těch pokusech vlastně Verča hledala, zkoumala, potřebovala něco, co by jí osobně nějak dalo možnost poznat, posunout jí, nějaký seberozvoj a přes různá psychedelika, s kterýma má poměrně bohaté zkušenosti, o tom vám asi bude i sama vyprávět, došla až k jisté vrcholné ceremonii. A zdá se, nebo mohu říct, že ta Veroniku dostala tam, kam asi chtěla dojít. A ačkoliv si musíme všichni uvědomit, že to je věc výrazně individuální a nemusí působit na všechny podle stejného vzorce, tak Verča měla to štěstí, že se jí to povedlo a myslím si, že by bylo škoda, kdyby se s vámi o tom nemohla podělit. Proto jsem moc rád, že přijala pozvání a přišla se s vámi podělit o to, co prožila, ale také, jaká cesta k tomu vedla, protože ta je k tomu neméně důležitá, protože ta ceremonie, o které bude dnes mluvit, je vyvrcholením té cesty. A bez absolvování těch dílčích kroků, které k tomu vedly, by ten výsledek, který je z mého pohledu prostě úplně famózní, by se vůbec nemusel dostavit a nemusel by mít takovou hloubku, jakou na Veroniku měl. Veroniko, ahoj. Ahoj, Tome, já moc děkuju za pozvání a děkuju, že jsi mi takhle hezky představil. Já bych teď asi chtěla jakoby promluvit o mé cestě, která se nazývá cestou vlastně za vnitřní svobodou. A k tomuhle mi pomohla jedna taková kráska z Mexika, která se jmenuje Bufo alvarius, neboli ropucha kolorádská. Teď asi trošku řeknu něco o ní, protože asi spousta z vás nebo spousta lidí, kteří to budou poslouchat, asi nemají úplně pojem třeba o tom, kdo to je nebo co to vůbec je.
Takže Bufo alvarius je ropucha kolorádská, vyskytuje se teda v Mexiku. Vyložení její teritorium na Sonomské poušti, která je vlastně na hranici se Spojenými státy. A tahle kráska, když za dob vlastně dešťů vylézá za účelem páření, kde se vlastně odchytává a má na svém těle takové 4 bradavice a 2 z těch bradavic se jí, ten sekret z nich se jí vlastně vymáčkne, vždycky to bývá v nějakém, že je posazena do nějakého akvárka, kde se jí vlastně vymáčknou ty bradavice, 2 z nich a ten sekret se vlastně nechá uschnout a následně se z toho akvárka se škrábne a pak se vlastně využívá. Jenom bych zdůraznila, že na základě tohohle zásahu se té ropuše vůbec neublíží. To znamená, že jako odběrem toho sekretu nezhyne nebo... Ne, vůbec nic takového. Je to vlastně dělané všechno šetrně, opravdu se jenom vymáčknou ty 2 bradavice, ty 2 se jí tam nechávají z důvodu toho páření a pak se normálně vlastně pustí zpátky do přírody. Ten se jí doplní potom ten sekret zpětně? Ano, zhruba do 5 dnů se jí vlastně ten sekret obnoví, takže ta žába, ale ropucha vlastně neutrpí vůbec tady s tím zásahem vlastně jakoby nic. Takže jestli to chápu správně, tak ten sekret, který ona má jako z těch bradavic, to není nějaká obranná látka, kterou by nějakého predátora mohla ohromit nebo ochromit. Teď je asi vlastně jako důležitý vůbec říct, co tam má za ten sekret a ten sekret je 5-metoxy-DMT, což je vlastně považováno a je to dokonce, troufám si říct, že i vědecky už podloženo, že to je vlastně nejsilnější psychedelikum na světě. Je to vlastně takové spojení jakoby s Bohem. Aha, tak to se teda moc těším na to, co nám budeš vyprávět, protože to zní přinejmenším velmi, velmi zajímavě. Takže říká, že 4 bradavičky, které ona má na sobě u těch končetin, tak vlastně 2 se jí nechávají právě proto, aby byla zachovaná ta funkce, která tam jako původně byla. A jakým způsobem teda vlastně se ta látka může užít, nebo jakým způsobem ji vpravíš do svého těla? Takže tím, jak jsem říkala, že to vymáčkne, se škrábne se to z toho skla, vlastně už suché, tak se ta látka dává do takové dýmky, která má na konci baňku, do toho se vlastně ta látka dá. To je taková ta skleněná dýmka, co se prodává, co za 20 Ano, jaký mají všude Vietnamci. Ano, aby jsme si rozuměli. Takže tak, no a takže vlastně do té baňky se dá a důležitý je říct, že vlastně ta látka se musí zahřát, ta látka se musí zažhavit. Vyloženě, aby vlastně se ta látka pracovala aktivovala tak, jak správně má, přesně, aby se aktivovala, děkuju. Takže takhle se vlastně jakoby užívá. To, když si jako se škráblou sníš, tak se ti nic nestane. Aha, protože tam chybí právě ten prvek aktivace. Přesně. Napadlo mě, přiznám se, že jsme o tom tady už mluvili, takže ne, že mi to úplně napadlo, ale trošku ti napovím, použití moderních technologií. Ano, lze to udělat i určitě všichni znáte takovou tu cigaretu, jednorázovku, vapolizérku a tak dále, takže se to vlastně dá dát i do té vapolizační cigarety. To je totiž úžasně jednoduchá věc, nemusí člověk hlídat, aby to nespálil, aby se nespálil, ale prostě potáhne jenom z něčeho, co je elektricky zažhaveno a je to velmi jako jednoduché a člověk se na to nemusí tolik soustředit, může se soustředit na jiné věci, které jsou určitě neméně důležité. Tak ono vlastně při té jako rituální ceremonii, opravdu s těma šamanama, tam se to využívá tímhletím způsobem, kdy vlastně vy tu dýmku prakticky v té ruce nedržíte. To vám tam přikládá ten šaman, jo? Já se asi neumím ani představit, že bych do nějakého peruánského proleza za šamanem přišel s elektrickým vaporizérem. To si myslím, že by mě asi hnali. takže rozumím tomu, co říkáš, ale v našich podmínkách tady v Českých Budějovicích jako těžko budeme hledat šamany a prolez, takže tady k těm moderním technologiím klidně můžeme šáhnout a nemusíme se cítit nějak jakože to zneuctíváme. Určitě, když seženete někoho, kdo vám to z Mexika, nebo vy sami si tu látku z Mexika přivezete, tak si to samozřejmě můžete určitě takhle jako udělat. Ale určitě mi tak napadá, že by bylo dobré zmínit, že tato ceremonie, o které budeš mluvit a kterou už si trochu jako naznačila, vyžaduje značnou edukaci, vyžaduje vědomí, vědět, co tě čeká, vědět, jak se chovat, jak zareagovat na určité věci, ale také asi musí být všem jasné, že se do takové věci člověk nemůže pustit sám. Že potřebuje někoho, kdo ho
tou ceremonií provede a kdo dbá na správný průběh a kdo případně je schopen zasáhnout v případě nějakých neočekávaných zvratů, tak, aby nedošlo prostě k nějakým škodám na duši i na těle. Jo, tohle to bych určitě jako nedoporučovala nikomu, aby se do téhle látky pustil sám, že prostě si řekne, jo, to tady vyzkouším. Myslím si, že tam je obrovsky důležitý mít u sebe toho průvodce, protože až to tam vlastně pak budu vyprávět i v té ceremonii, vy vlastně jakoby upadnete do stavu, kdy nevíte, co se třeba děje s vaším tělem. A to je žádoucí. Přesně tak, kdy prostě třeba mácháte rukama, nohama a tak dále, takže tam může dojít k nějakému zranění. Ale teda, když to takhle jakoby nakous, tak já bych touhletou cestou chtěla moc poděkovat tripařům na stopu, kteří mi vlastně tuhletu krásnou edukaci k tomu, jak s tou látkou správně zacházet a jak s ní k ní přistupovat s tou pokorou a vůbec celkově mi tu edukaci k tomu dali. Já jsem s nimi právě zažila jednu ceremonii, která se týkala sanangy, a na základě toho prožitku s nimi a díky tomu, že je sleduju samozřejmě na sociálních sítích, mají platformu Hero, kterou jim jsem teďka zrušili, ale vydávají tam tyhle videa o těch ceremoniích, tak jsem věděla, že s tím mají tu zkušenost a oni vlastně byli ti, kteří mi dali tu edukaci k tomu, aby to z mé strany vlastně bylo všechno v pořádku. Takže tímhletím i moc zdravím a moc jim děkuju. Teď si používá takové zvláštní slovo, které mě teda osobně nic neříká a myslím si, že se mezi posluchači nebo čtenáři najdou i takový herisi jako já a pojem sananga třeba ještě neslyšeli. Jestli by si mohla to trochu jako... Určitě, tak sananga, teďka úplně to neřeknu správně, ale vím, že se to vaří z několika bylin. Je to jako svar, nebo jak to mám říct, z několika bylin. Jsou to vlastně kapičky, které se kapou do očí a velice pálí teda. Strašně pálí to, jako kdybyste se nakapli do očí tabasko. Je to pálivá záležitost, ale vlastně ono ve finále, já teda teďka budu mluvit za sebe jako subjektivně, je to můj pohled a vlastně jakoby moje zkušenost. Kterou máš za sebou. Kterou mám za sebou, ano. Na základě vlastně té bolesti. Jsem vlastně zapomněl říct, že Verča je strašná hrdinka. Kdy vlastně, když vám to nakopou do těch očí, tak vás začnou šíleně pálit oči, prostě neskutečně. Já jsem si to ani nedokázala představit, jak moc to pálí. A věděla si to, že to bude Ano, samozřejmě. Šla jsem do toho s tím vědomím, ale i přesto mě to lákalo, protože na základě té bolesti se vlastně dokážete, a pozor, tam je hrozně důležitý, i to, co se děje kolem vás. Takže vlastně tam obrovskou roli, nejenom, že jsem odehrála já, ta, která vlastně jsem šla tam s tím záměrem a na základě té látky jsem se chtěla dostat do sebe a něco sobě vyřešit, ale obrovskou roli tam hrála, vlastně já jsem teda ceremonii měla s Valhalou a s paní Ježíšovou, kdy oni celou dobu kolem mě krásně pracovali. Jo, kdy vlastně ta ceremonie té sanangy díky nim byla vlastně taková, jaká byla. A já jsem se skrze tu bolest vlastně dokázala dostat do toho svýho nitra, kde jsem si vlastně sama potvrdila, co všechno tam je nahromaděný. Je pravda, že jsem slyšel, že práce s bolestí, lidskou prožitou bolestí člověka vlastně osvobozuje, protože člověk se přirozeně bojí bolesti, zejména na svém těle. Člověk se bojí bolesti i druhých, ale zejména se bojí vlastní bolesti a pokud to dokáže překonat nebo dokonce s ní pracovat, tak ho to může někam posunout. Ale ne, asi každý k tomu nejde tu odvahu. Já jsem strašně rád, že si při vysvětlování té cesty své nebo při té přibližování té cesty použila slovo pokora. Já si myslím, že to je tam velmi důležité a přistupovat k látkám s pokorou a s nějakým cílem je hrozně důležité, protože oni mají moc, oni mají schopnost. A když ji špatně využiješ nebo ji nevyužiješ správným směrem, tak se to taky může zvrtnout. Určitě. Já si myslím, že je obrovsky důležitý, když člověk použije psychedeliku nebo už se rozhodne, že chce něco takového udělat ten krok vpřed a dát si jakoukoliv psychedelickou látku, tak je za mě obrovsky důležitý mít záměr. Mít záměr k tomu, co bych chci vyřešit. Bez toho záměru je to plitké. Ty látky si ve vás dělají, co chtějí, v podstatě. A chápu to správně, že vlastně každá ta látka umožňuje něco. To znamená, že ten záměr by měl být směrován k té látce, kterou se právě hodlám užít. To znamená, jak si, dám příklad,
budu používat lisohlávky, takže záměrem je naučit se něco nebo objevit v sobě něco. Použiju jinou látku, tak ten záměr musí být přizpůsobený té látce, kterou budu užívat. Říkám to správně? To asi úplně si nemyslím. Já si myslím, že vlastně tam je důležitý, na čem chceš pracovat ty. Asi není úplně důležitý s jakou látkou, ale co chceš v sobě vyřešit ty sám. Takže třeba, teďka dám takový příklad, to teda není úplně z mojí hlavy, je to z toho, že jsem samozřejmě se o psychedelika zajímám, baví mě, poslouchám různý podcasty a tak dále, kdy vlastně jedna zkušená psychonautka, respektive spoluzakladatelka Psynu, řekla, že vlastně každá z těch psychedelik má nějakou svoji inteligenci, což se mi hrozně líbilo, hrozně mě to oslovilo. To zní úplně nadneseně, že by jako látka mohla mít inteligenci, ale asi si myslím, že tomu rozumím. Tak oni většina těch přírodních psychedelik je vlastně z nějaké rostliny. Takže ta inteligence je té rostliny. Ale teď jsme mluvili o nějakém živočišném původu. Teď mluvíme o živočišném. Já vyloženě teďka, jakoby tohle se týká těch rostlinných. Ano. Ale za mě teda, jelikož jsem vyzkoušela i to živočišný psychedelikum, což je vlastně Bufo alvarius, tak jsem zastánce toho, že to spadá i do té říše těch živočišných psychedelik, protože každá vlastně z těch opravdu se mnou to prostě nějakým způsobem rezonovalo, když to řekla, že to psychedelikum má svoji inteligenci, děkuju, protože teď dám příklad třeba ayahuasca, to je vlastně taky směs bylin, ale vlastně hlavní tou je liána, přesně tak. Takže vlastně tam to jde jako open mind, tam to jde vlastně jako nahoru, tam se něco otvírá a takhle. Asi to vnímám vzdušnost nějakou? Ano, tam vlastně ten záměr toho může takhle. Ona vlastně i ta ayahuasca je jako, že tam můžete vidět věci, můžete vidět do budoucna, může se vám otevřít jakoby ten váš směr, je to individuální. Přesně tak. Za to třeba iboga, to je vlastně kořen, a tam se vlastně využívá ten kořen, kdy ta inteligence té rostliny... Bude minulost nějaká. Hodně jako přesně do minulosti, až jako k vašim kořenům a tak dále. Kdy vlastně ta Bufo alvarius, teda za mě vlastně jako teď už ze svých zkušeností můžu říct, že to je teda v těle té ropuchy, kdy vlastně za mě ta látka 5-metoxy-DMT jde prostě do té hloubky ve vás, jde do toho nitra. A troufám si říct, se s tím tělem. Jo, a troufám si říct, že takhle hluboko se nic nedostane. Nebo nezažila jsem jakoby takovouhle hloubku prostě. Tak nenadarmo se říká, že to je nejsilnější psychedelikum světa. Kam by si v téhle skupině nebo v tomhletom rozpovídání zařadila ty lisohlávky, ty hubičky? Lisohlávky jsou open mind i jako open out, nebo i jako nahoru i dolů, protože vlastně lisohlávky svým mycéliem jsou vlastně napojený na spoustu dalších rostlin v tom lese, kdy vlastně jsou spojený jak s těma kořenama, tak vlastně ale klobouček s nožičkou je nahoru. Takže tam opravdu Myslím si, že to mycelium spojuje nechci říct vědomí, ale vlastnosti vlastně toho lesního podhoubí, těch všech informací, které se v tom jako shromažďují. Lesní internet. Prostě to podhoubí se spojuje to trošku připomíná něco jako špička ledovce, kdy vlastně vidíme jen tu malou houbičku, která ovšem díky tomu mycelu je propojená s mnoha dalšími biotopy nebo nějakými dalšími organismy, ať už teda rostliny nebo živočišnými, a ty jejím užitím dokážeš do sebe dostat jejich inteligenci, jejich informace. Určitě tak, jako ty jsi to řekl moc hezky, přesně tak, je to taková ta špička vrcholu toho ledovce a myslím si, že i u těch lisohlávek, což možná většina z vás, kteří to teďka poslouchají, zkušenosti s lisohlávkami mají, a hlavně u nich si myslím, že, nebo hlavně u nich, u všech, je důležitý ten záměr, ale ten záměr mít opravdu z takový té hloubky té duše, opravdu z té hloubky sebe a být přesvědčen, že tohle to v sobě chci vyřešit a vyloženě to jako procítit a jako procítit. Dá tomu ten význam. Hluboce to jako procítit, než si tu danou látku dám, protože jakmile vy to vlastně dáte tomu tu hloubku, tu emoci toho procítění, tak pak ta látka, právě ta inteligence ví, s čím pracovat prostě. Tak já, když to jen krátce shrnu, tak vlastně všichni víme, že se tady povídám s Verčou,
s úžasnou slečnou, která přistupuje ke všem těmto věcem velmi zodpovědně, poučeně, než něco vyzkouší, tak si o tom načte spousty informací, povídá si o tom s lidmi, kteří s tím mají co dočinění, ať už z vlastní zkušenosti nebo na základě nějakého vědeckého výzkumu v rámci své praxe. A postupně se přes, řekl bych, i nelehké kroky dostala k pro ní vrcholné ceremonii Bufo Alvarius, o které vlastně dneska mluvíme, a ukázala nám, že cesta, která k tomu vedla, byla dlouhá, která přinesla malá dílčí uvědomění a malé dílčí posuny, a současně v současnosti prodělanou ceremonii Bufo Alvarius považuji za vrchol svých dosavadních řízených experimentů, a musím říct, že Veronika je opravdu duše osvobozena v tuto chvíli. Ano, určitě bych to taky takhle nazvala, moc hezky jsi to řekl. A moje cesta vlastně vůbec celkově k tomuhle vedla, je to už jakoby několik let zpátky, několik let zpátky jsem si tu věc sama v sobě začala uvědomovat. Ale táhne se to samozřejmě se mnou už od dětství, kdy jsem vlastně jakoby prožila ne úplně lehké věci, neuměla jsem se s tím jako dítě vypořádat, kdy vlastně na základě toho mi vznikly nějaká traumata, které si nesla vlastně sebou tím životem. Vlastně většinu částí z těch věcí si ani nepamatuju, protože lidský mozek má takovou úžasnou vlastnost. Vytěsní. Ano, přesně tak, že když prostě zažijete něco hodně traumatizujícího, tak vlastně vaše mysl to dokáže vytěsnit, protože vaše tělo si to nechce pamatovat. Takže vaše mysl to vytěsní, ale to podvědomí a vlastně i nevědomí to má v sobě, protože to tělo si to pamatuje. Jo. To si hezky, tělo si to pamatuje. Přesně tak. To vlastně ta fyzická část toho těla si to pamatuje. Takže mě vlastně... Jak se to projevuje? No. Ty vlastně nevíš, co tě tíží, ale cítíš, že tě něco tíží. Přesně tak u mě se to třeba jakoby začalo projevovat tím, že jsem začala tyhle potlačené emoce a věci různě nálepkovat. Jo, jakože třeba alkohol, neříkám tím, že jsem byla závislá na alkoholu, ale prostě ráda jsem si dala třeba skleničku. Protože v tu chvilku to vyšlo. Přesně tak, ráda jsem si třeba, vždycky, když jsem přišla z práce, tak jsem si dala třeba skleničku vína, kouřila jsem. Pak to začalo vlastně i tou cestou těch psychedelik, kdy jsem ty psychedelika užívala formou zábavy, kdy jsem k ním nepřistupovala, jakoby, přesně tak. To je možná dobře, že to říkáš, protože aby jsme tě tady neidealizovali jako někoho, kdo je prostě čistě uvědomělý, a tohle. Byla to cesta, kterou si musela jako absolvovat, a na začátku toho byly i lidské chyby, které dělají člověka člověkem. Určitě, takže vlastně začalo to vlastně od toho dětství, kdy tam se stalo spousta věcí. Pak jsem měla takový trošku nelehký partnerský život. A teďka vlastně před několika lety jsem se začala už vědomně uvědomovat tu svoji obrovskou tíhu, kterou jsem si nesla na hrudi. Byl to vlastně takový pocit, jako když jdete do kopce a nemůžete dejchat, zadejcháte se. To znám velmi dobře. Občas máte prostě stavy, že vás ta tíha opravdu jako svazuje na té hrudi, že se nemůžete splna plic jakoby nadechnout. Ale opravdu vážně řeknu, že tenhle pocit, že mám ten kyslíkový dluh a nemůžu se nadechnout, to je zničující. To je opravdu to člověka jako... To je tak strašně pocit, myslím, že to každý zná, že prostě potřebuje a nemůže se nadechnout, tak to je... Je to třeba v těch situacích, kdy jste pod nějakým tlakem, stresem a tak dále, kdy vlastně jako zapomínáte, když třeba, teďka řeknu příklad, když prostě s někým se hádáte, tak u toho zapomínáte dýchat. Zadržujete. A to vlastně zadržujete ten stres a ten stres zadržujete vlastně jakoby v sobě, takže... A pak to vyhřezne. Přesně tak, takže vlastně to jsou ty potlačené emoce a tohle to všechno, co jsem měla v sobě uložený, kdy jsem si řekla, že se toho chci vlastně zbavit té tíhy. A vůbec celkově pak už jsem trošku jako dospěla, už jsem vyrostla z těch telecích let, že jo, co si budeme povídat.
A trošku jsem se o ty psychedelika začala zajímat jinou cestou a začala jsem je brát jako obrovsky mocný nástroj k tomu se vlastně dostat sám do sebe. Já tě, Veronko, přeruším. Teď mě napadla jedna věc, která si myslím, že by mohla naše posluchače zaujmout. Já tě znám, já tě vidím před sebou, seš moje kamarádka, známe se, komunikujeme spolu, ale nevím, jestli by si třeba byla ochotná prozradit svůj věk, a protože na můj vkus na to, jak jsi moudrá, jsi velmi mladá. Mluvili jsme o tom, že jsi šťastnou matkou a já k tomu dodávám zodpovědnou a milující matkou. Nechtěla by si o té části, byť třeba úplně ne konkrétně, ale trochu se rozšířit, protože to rozšíří to obrázek o tobě a myslím si, že posluchači si tě tak přiblíží a budou třeba mít šanci ti lépe porozumět. No takže je mi 31. Vlastně dneska, když to tady společně natáčíme, tak za pár dní bude 32 teda. Takže mám dceru, která je 6 let a vlastně, když to teda řeknu, tak ty moje telecí léta, když to takhle budu nazývat, nebo nezodpovědný léta, začaly mezi nějakým 18. rokem, kdy samozřejmě začaly párty, alkohol, všichni to, nebo všichni asi to neznáte, ale většina z vás to... Ale znají to všichni. Co posloucháte. A kdo říká, že ne, tak to... Takže tak, no. Je to jeho potlačená emoce. Přesně tak, takže já se za to nestydím, ba naopak jsem za veškerý ty zkušenosti a veškerý ty chvíle, ať už byly hezký nebo špatný, jsem za ně ráda, protože mě přesně formovaly do toho člověka, kým jsem dnes. Tak, ono nedarmo se říká, že litovat bys měla toho, co si neudělala, přesně a ne toho, co si udělala. Takže i vlastně všem jako lidem nebo všem lidem, i kteří mi ublížili, tak jsem jim vlastně ve své podstatě vděčná, protože mě posunuli zase na té cestě. Tohle, já si troufnu říct, že tohle poznání mě potkalo taky, akorát o několik desetiletí později. Proto ti závidím tvojí moudrost v tvých letech, protože vím, jak je vlastně přijetí tohohle všeho, jak je to vlastně, jak to člověku strašně zjednoduší život. Stejně tak jako odpuštění je velmi očistné, tak i vlastně přijetí všech těch věcí je pro člověka velmi zjednodušení všeho. Nebojovat s tím a přijmout to. No tak vlastně já za poslední, když to teda jakoby vezmu, tak třeba za posledních 11 let, 12 let svýho života mi vlastně ten život, když to řeknu teda jako upřímně, mi velice nakopal zadek. A za těch 12 let jsem si prošla obrovskýma stádiema svýho života, ať už moc, jako byly tam spoustu hezkých, ale převažovaly spíš ty negativní věci. Ale já tady před sebou mám silnou ženu, odhodlanou, s úsměvem na rtu, která hýří pozitivní energií a nezbývá mi, než prostě použít tady velmi známý citát Friedricha Nietzscheho. Co tě nezabije, co tě posílí. Já moc děkuju a teď si troufám říct, že už to taky tak jako cítím. Už jsem konečně vlastně jakoby jsem našla své já ztracené a dokázala jsem díky kráse z Mexika, Bufo Alvarez, jsem dokázala najít opět sama sebe, protože jsem vlastně díky ní jsem se vyčistila. Tak, ale abychom tady zase se vrátili zpátky k meritu naší věci, už jsme si pověděli o to, že ta cesta je nutná, že to není jen tak, že se ráno probudíš a řekneš si tak a dneska si šluknu tady z vapíka a budu prostě jiná osobnost, nebo prostě já najednou prozřu. Tady to bych jako i upozornila, ať to jako nikdo nedělá, že vlastně tady ta cesta k tomu vede, jako ať ji každý má jakkoliv dlouhou. Ale musí absolvovat. A musí jako absolvovat a ať jako ty lidi to dělají s rozumem a opravdu s pokorou. Tak. S pokorou k těm látkám, ať už jsou jakýkoliv, tak prostě mít k ním úctu a pokoru. Protože když je člověk nemá, tak můžu říct i z vlastní zkušenosti, že vám vážně nakopou zadek. Je to podobný, já jsem vášnivý motorkář a motorky mám rád rychlou jízdu, mám rád adrenalin, ale pokud bych k tomu stroji nepřistupoval s pokorou a s vědomím toho výkonu, tak mi taky nakope zadek. Přesně tak. A tak je to se vším. Ta pokora je ve všech oblastech toho lidského života velmi důležitá. A ještě bych jako zdůraznila, že ty psychedelika vám můžou i velice uškodit, protože furt se bavíme o psychedelikách. Je to věc, která vám rozšiřuje vědomí, je to věc, která ovládá vědomí. Přesně tak, a je to věc, která pracuje s vaší psychikou. Takže pokud můžou nastat i chvíle, kdy se dostanete opravdu do nehezkých situací a je hlavně ještě důležitý mít správný set a setting, jo? Kdy je hrozně, tady na to bych opravdu
vždycky jsem si říkala, taky dám. Pojďme to vysvětlit. Setting jsou to dva různé pojmy, pojďme to vysvětlit. No, tak já dám spíš takový příklad, aby to jako lidi pochopili, že co se tím vlastně myslí je, že když si dáte jako nezodpovědně, třeba jako já, někde nějaký psychedelikum, ať už třeba na párty nebo tak dále, tak vlastně v tu chvíli vy si to dáte na té párty a zjistíte ale, že vám tam vlastně není vůbec dobře, že vám nedělá dobře to prostředí, že vám nedělá dobře ta hudba, že vám nedělají dobře ty lidi. Ale teď vlastně jste sám uvězněný v tom stavu. Jo, a teďka třeba nevíte, kam jít, co dělat a tak dále. Ale na tom místě je vám nepříjemně. V tu chvíli vám může prostě začít nehezký stav. Jo. Takže to je vlastně právě ten set, jakoby to prostředí. Jo? Mít správný to prostředí a dávat si to se záměrem a nejlépe si to dávat s člověkem, který už s tím má zkušenost. Nebo ještě lépe tam toho člověka mít, který s tím má zkušenost. A ještě lépe tam mít člověka, který si tu látku nedá a je tam s vámi. Protože vy si s ním pak můžete povídat, ten člověk má čistou hlavu a může na to nějakým způsobem reagovat. Pak tam může fungovat i nějaká sebereflexe, že zpětně se vlastně dozvíš, jak si reagovala, jak si na něj působila a on nebude mít hlavu jakože pod vlivem nějaké takže látky. Jakoby v tomhletom určitě jakoby na to dát pozor. No. A jak říkám, určitě k tomu přistupovat prostě zodpovědně. To je skvělé. Věřím tomu, že to posluchači nebudou brát jako návod, ale budou to brát jenom jako zkušenost a budou z toho cítit dostatek toho, že to opravdu není, se člověk nám probudí, řekne, tak dneska budu svíčkovou, tak si ještě k tomu tady dám něco takového. Že to je opravdu dlouhodobý proces, který vyžaduje přístup a edukaci a vůbec všechny ty věci, které tomu patří. Pojďme na to. Já se na to strašně těším. Takže tak já něco teda řeknu, to je samotné ceremonie, kdy teda ceremonie z Bufo Alvarius neboli ropuchou kolorádskou probíhala ještě se 2 průvodci. Na základě, jak už jsem zmínila, od kluků, od tripařů na stopu, kterou jsem od nich dostala úžasnou edukaci k tomu, takže jsem věděla, co mě čeká, věděla jsem, na co si mám dávat pozor s těmi lidmi a tak dále. Byla tam jistá dávka zvědavosti? Obrovská. Jako mě to zbudilo okamžitě totiž. Zvědavost samozřejmě tam byla obrovská, ale ani ne tak zvědavost, jako ta naděje. Jakoby, šance. Jo, ta šance na to opravdu zbavit se toho balvanu. Jo, zbavit se té tíhy a opravdu vyřešit si v sobě ten svůj vnitřní svět. To byl vlastně takový ten můj největší maják toho. Ale myslím si, že takový to mrazení v zádech, ten adrenalínek, to tam byl taky. Určitě, samozřejmě tam byla i zvědavost, ale převážně u mě to dělalo to, že jsem opravdu s tím svým vnitřním světem pracuju, chci ho poznat a nenadmo se prostě říká, že jaký máš svět uvnitř, taky je svět kolem tebe. A já jsem si až po několika letech uvědomila, proč svět kolem mě je takovej. Protože můj svět uvnitř taky není jakoby. A já jsem svůj svět uvnitř vlastně vůbec neznala. Protože tam byly zapečetěný ty traumata, které já jsem si ani vlastně nepamatovala. A nechtěla jsi je připustit? A přesně, nevěděla jsem spíš ani, jak s nima pracovat, jak je dostat ven. Byly zakonzervovaný. Takže jsem do toho teda takhle vlítla po hlavě, kdy samotná ceremonie, teda cesta k ní byla teda taky docela složitá, kdy vlastně ceremonii samotnou jsem měla mít v sobotu, 18.10. 16.11. Pardon. 18. bylo pondělí. 18. To já si pamatuju, že mám dobře. 18. totiž jsem měla ceremonii se Sanangou. Pardon, tady ta ceremonie probíhala 16. Ale to asi jinak v jiných, jako, protože Sananga asi předcházela tomu. Ano, nejdřív byla Sananga, ano. A hlavně Sananga byla s tripařema na stopu, tohle byli úplně jiní lidé. To probíhalo úplně někde jinde. A měla jsem tedy 2 průvodce, kdy vlastně cesta na samou ceremonii mi trvala už od čtvrtka, protože mi do toho přišly nějaký komplikace, malá mi onemocnila, pak jsem měla problém s odvozem, ale tím to vlastně... Nebrala jsi to jako nějaký jako znamení? Vůbec, naopak. Já jsem to brala jako, že to je pro mě zkouška, jestli to chci opravdu absolvovat. Spousta lidí by to brala jako znamení, že to nemá jet. Ne, já jsem to brala jako opak toho, že tohle to musím překonat. Takhle jsi to cítila. Jo, že tohle to musím překonat proto, jako kdybych si to měla tímhletím zasloužit. Že si proto opravdu jdu, že z té hloubky duše to opravdu chci a chci to podstoupit a že prostě jsem proto ochotná udělat všechno. Pokud to také cítíš, tak protože jsem se chtěla uzdravit a tohle jsem viděla jako tu možnost toho. A
Takže jakoby ta cesta tam byla teda už velmi jako taková rozpačitá a když jsem teda dorazila na svou ceremonii, tak tam mě uvítali úplně úžasní lidi, 2 průvodci, kteří mě vřele přivítali, já jsem byla obrovsky nervózní. Byli to chlapi nebo? Ano, byli to muži, jeden z těch průvodců mě prováděl hudbou, druhý z těch průvodců vlastně hlídal moje fyzické tělo a hlídal mě jako osobu. Přesně tak, abych se neublížila nebo něco podobného. To musí být sehraný jako hráči, protože to je věc velmi důležitá. Ty musíš důvěřovat. Ty ano, si vlastně tam je obrovsky důležitá důvěra. Ty si celá odevzdáš a svědomím toho, že vlastně nebudeš přivědomý, že vlastně budeš úplně v jejich rukách, takže ta důvěra i ta jejich nějaká zkušenost, zručnost musí být na místě. Určitě, 100%. A ta důvěra je tam obrovsky důležitá, protože jakmile k těm lidem nemáte důvěru, tak se jim nedokážete ani odevzdat. Ani té látce, ani jim. Vlastně vy v tom stavu furt přemýšlíte třeba jako, jestli je všechno v pořádku a tak dále. To tě ruší, ale. Samozřejmě. Umíš si představit, že by tahle ceremonie neprobíhala individuálně, že byste třeba byl kurz, kde by bylo 15 takovýchhle zájemců a oni by to jako měli jako... Vůbec. Ne, čistě individuální záležitost. Jako není jiný... To nevím, jestli se to dělá nějak jinak, ale myslím si, že tohle je opravdu jakoby... Já tomu rozumím. Jenom, aby jsme to upřesnili, aby to bylo jasný. Třeba není jako s ayahuaskou, kde prostě přijedete na nějaké určitý místo a tam prostě je v okruhu třeba 10 lidí, dáte si všichni ayahuasku a prožíváte to tam, kde vás vlastně hlídají ty šamani. No, to se vlastně jako pije, že ta ayahuaska. Takže tohle si nedokážu takhle představit. Nevím, jestli se to někde dělá, nikdy jsem teda o tom neslyšela, nebo jsem se ani nedočetla, ale myslím si, že to je opravdu takhle jako pro jednoho člověka vyloženě. No kdy já jsem tam vlastně přijela a byla jsem obrovsky nervózní. Opravdu krve by se ve mně nedořezalo, jak se říká. Nemohla jsem v podstatě skoro ani dýchat. Byla jsem úplně rozložená. Byla jsi plná očekávání, by se dalo říct? Nebo si naopak to očekávání v sobě potlačila, aby si to nesměrovala někam jinam, kam by třeba... Já jsem hlavně, tady to je hezký, že jsi na to zeptal, to očekávání nemějte u téhle látky. Myslím si, že to nemějte u žádné látky, protože ani jako v životě nemějte žádný očekávání, si myslím. A člověk nemůže být zklamaný. Přesně tak, protože mít od něčeho očekávání je už taková ta jako krok k tomu, že vás pak ty kroky toho druhého člověka nebo té situace prostě jako zlomněj. Mít očekávání od situací nebo od lidí je podle mě s prominutím blbost. Ano, jenomže to očekávání je přirozená lidská vlastnost. Tam jde o to, že já vlastně jsem se o tom něco přečetl, něco jsem se o tom dozvěděl, něco chci, aby mi to dalo, to znamená, že už mám nějaké očekávání. Ano, ale jenom, já ti rozumím, co tím chci říct. To očekávání to vlastně může jako zbrzdit, nebo to může nasměrovat někam jinam. Ale jak vlastně nemít očekávání? To přece vůbec není jednoduché. Není to jednoduché, samozřejmě jsem měla nějaké očekávání nebo představu o tom asi, jak to bude probíhat. Ale právě tu představu jsem si udělala na základě toho, co jsem si načetla, naposlouchala a nakoukala. Takže vysoká pravděpodobnost. Takže vlastně ono právě to je i to, proč tady teďka společně jakoby sedíme a to vlastně, co chci sdílet, že já jsem veškeré ty zkušenosti s touhle látkou jsem viděla s propojením sebe, s propojením nějaký obrovský božský lásky, se sjednocením, se vlastně s nějakou smrtí toho ega, kdy se vlastně pocítíte tu nádheru a tu lásku, kdy vlastně jsem slyšela v jedné tiskové konferenci, že tam nějaký psycholog říká, že vlastně pojem nebo slovo láska je vlastně málo. My tady vlastně pro ten pojem toho, co oni tam cítili, to slovo ani správně nemáme. Jo? Já musím upozornit ještě na jednu věc, protože Verča tady používá slova, která mohou znít nadneseně až jako nevěrohodně. Veronika je velmi citlivá duše a díky svým zkušenostem, vlastnostem a asi i nabitým nějakým znalostem, nějaký skill, je velmi, velmi dobrá, velmi úspěšná ve vykládání karet. Je velmi ezotericky zaměřená ve smyslu citlivá, vnímavá. Umí pracovat s něčím nehmotným, něčím nehmatatelným a umí respektovat a s pokorou přijímat jakési signály, které si teď troufnu říct, my obyčejní smetelníci nevnímáme, nebo nemáme tu možnost, nebo to neumíme, nemáme ten skill.
proto, jak říkáš, propojení, láska, city, to je věc, který si můžeme každý představit trochu jinak, ale v tvém pojetí to je v podstatě jakési pouto. Je to něco, nějaký kanál, s kterým dokážeš komunikovat, a to je pro vysvětlení, aby jako si všichni ostatní mohli uvědomit, že vnímáš taky něco mezi nebem a zemí. Určitě to takhle mám, děkuju. Je to tak a tohle vlastně jsou tak silný pocity v tu chvíli, že my tady vlastně proto nemáme ani ty správný slova. Takže jsem měla takovýhle jakoby v uvozovkách očekávání, kdy jsem si říkala, jo, tak to asi bude probíhat takhle, ale nikde jsem právě nenašla takhle specifickou výpověď, kterou já tady chci právě jakoby udělat, kdy moje ceremonie se lišila. Lišila se vlastně o hodně. Takže probíhala vlastně tak, že, jak už jsem zmínila, přišla jsem tedy za průvodci mě vřele uvítali, nějakým způsobem jsme si popovídali, co a jak bude a tak dále, kdy vlastně mělo teda už dojít na ten samotný krok, kdy jsem si měla látku aplikovat, tedy jak jsme říkali, aplikovat tím, že danou věc tedy zažhavíme a je to vlastně kouření, jo? Kdy ji vlastně jako inhalujeme, jo? Ano, do plic. Takže já jsem se teda posadila, v místnosti byla krásná atmosféra, já jsem byla s průvodci naladěná, byla jsem nervózní vnitřně, hrozně nervózní. Světlo? Bylo tam tak akorát. Byla tam opravdu, tam hrála hezká hudba, svíčky tam byly, voňavý tyčinky, možná santalové dřevo. Jo. A kdy teda mělo už dojít na tu samotnou aplikaci, kdy já jsem byla tak jako vnitřně stažená. A pozor, tady byl důležitý ten záměr. Jo? Ten záměr toho, to uvědomění si toho, proč tam jsem, co chci od té látky, co od mě přesně tak. Jo? Takže tam jsem si vlastně jenom přeříkávala v sobě, proč tam jsem, proč to dělám a vlastně co v sobě chci vyřešit. Kdykoliv vlastně tady můžu ten svůj záměr vyslovit nahlas. A ten můj záměr byl vlastně zbavit se těch traumat. Traumat z dětství, očistit se, vyčistit se. Svalit ten kámen z prsou. No, takhle jsem to jako by úplně neřekla, ale protože já jsem úplně samozřejmě netušila, že to je spojený s těma traumatama, jo? Ta tíha na té hrudi. Tušila jsem jakoby z části, že tam něco je, ale netušila jsem, že tohle Bufo Alvarius dokáže, když to řeknu takhle. A když jsem teda si vzala dýmku do ruky a byla jsem uvnitř tak stažená, že jsem myslela, že se ani nenadechnu. Prostě toho. Kdy se vlastně musíte vlastně nadechnout jakoby z plných plic, pak ten dech zadržet a v tu chvíli vlastně, když jsem si dala toho práska, zadržela ten dech, tak jsem seděla jsem a začala jsem se vlastně pomalu jakoby pokládat to tělo k zemi. Takovej jsem měla pocit. Jestli jsem tam sebou flákla jak brambora, to nevím. Ale mě, já prostě říkám jakoby ten můj pohled, kdy já jsem se prostě něžně, krásně, pomalu důstojně, jsem se pokládala na tu zem, kdy v tu chvíli jsem začala vidět pár obrazců, takových jako geometrických tvarů, trošku barvy a najednou nic a tma. A nevím. A mluvíme teda o čase bezprostředně po tom potahu. Ano, byl to jeden potah, pár vteřin, vlastně jsem to držela. To je neuvěřitelný. A v tu chvíli jsem se vlastně ponořila do toho stavu. A teď asi každý bude očekávat, co budu vyprávět z toho stavu, kdy já si z toho stavu moc nic nepamatuju. Mám prostě střípky, mám útržky, které si pamatuju a ty střípky a útržky nejsou vůbec hezký. Mm-hmm. Určitě tady s váma chci sdílet, proto to vlastně i takhle, jako my tady teďka nahráváme, proto tady jsem, kdy já jsem měla úplně opačnej
zážitek na té bufo, než jsem se doposud jako načetla, vydělala a tak dále. A v tu chvíli vlastně já jsem se ponořila do nějaký si tmy, až temnoty bych jako si troufla říct, kdy to bylo plný strachu, plný bolesti, plný až jako beznaděje, bezmoci a hrozně jsem křičela a strašně jsem plakala. Nevím, jestli ten křik byl vyloženě jako i navenek. Ano, děkuju. Nevím, jestli nebyl jenom vnitřní, ale já měla pocit, že strašně křičím. Až mám střípek, kdy jsem se držela pěsti na hrudi a jako žalostně úplně jsem plakala, úplně s takovým tím jako žalem, jo. Myslím si, že každý z nás určitě prožil nějaký sen v noci, kdy má pocit, že strašně křičí, prostě zoufalství, beznaděj, křičí, o pomoc, křičí bolestí, ale vlastně ven nevyjde ani hlásek. No, ale takže, to nevíme. No. Jo, takže vlastně jako pláč a ty prožitky byly reální, protože pak tam mám právě ten střípek, kdy jsem cítila, že hrozně pláču, tekly mi slzy a cítila jsem prostě to, jak vlastně vzlikám, to, jak prostě tam ta bezmoc, to prostě, ten žal, jakoby. A pak vlastně zase nevím, nějak prostě jakoby hrozná furt temnota a tyhle ty pocity, kdy pak vlastně přišel jeden z průvodců a vzal mě za ruku a řekl mi, nejsi v tom sama. Vzal tě zpátky. A přesně tak, vzal mě zpátky. A teď vlastně už zpětně, když ta ceremonie, teď už je dneska, je to vlastně přesně 3 týdny, co jsem po ceremonii. A tohle to mě vzalo zpátky, přesně tak. Protože já už jsem se ponořovala do něčeho, co bylo fakt jako hluboký a temný. A přesně tak, dostala jsem se do těch vnitřních traumat, které byly tak hluboký a tak jakoby ve mně zakotvený, že nebej tam toho průvodce, si myslím, že kdyby takhle nezareagoval v tu chvíli, nevím, co by se dělo. Těžko říct, to už by byla spekulace. Ale tahle ta věta... Si ráda, že to dopadlo takhle. Jak určitě. A tahle ta věta pro mě byla hrozně důležitá. Nejsi v tom sama. Můžu říct, že do dneška mi to pořád zní jako v uších. A teď jsem vlastně budu jen takovou interakci, jako, jak to mám teď, jak se mi to jako přesunulo do té mý reality. Tahle věta přímo, nejsi v tom sama, že jsem si vlastně uvědomila, že po tomhletom jsem už jako hrozně toužila to v tom životě cítit, aby za mnou někdo přišel s takovou tou pomocnou náručí a řekl mi prostě, beru v těch, když to řeknu ošklivě, v těch sračkách, jakoby nejsi sama, nejsi v tom sama. Protože já jsem se vlastně v tom sama celou dobu těch spousty let utápěla. Jo? A tohleto úplně teďka, jakoby, když si to přesunu do té reality, bylo to, že tohleto jsem potřebovala slyšet v tu dobu vlastně. Takže to byl vlastně střípek toho, co si ještě pamatuju, kdy on mi to řekl a držel mě za tu ruku a já jsem ho jakoby úplně hladově za tu ruku prostě držela, úplně jsem cítila tu pomoc, jakoby, jo, to ukotvení najednou, kdy jsem se vlastně jakoby celá úplně jako stočila k němu a úplně jsem cítila to bezpečí ohromný. A furt si pamatuju, že jsem strašně jako plakala, kdy pak už jsem začala nějak jakoby trošičku víc vnímat, pak jsem začala hodně vnímat toho průvodce s tou hudbou, který jakoby bubnoval. A to teda... Aha, takže to nebyla jako reprodukovaná hudba, to byla jako vyloženě... Ne, ano, vyloženě jeden z průvodců jako bubnoval a měl různý jako nástroje a tak dále, přesně tak, kdy on vlastně jako bubnoval a to už jako si trošku víc vybavu a v tu chvíli to vypadalo fakt, když ze mě vymítají ďábla, jo, když to takhle řeknu. Z takových těch filmů si představte, jak jsou... A on vlastně může rytmem toho bubnu reagovat na tvůj momentální stav a buď něco akcelerovat, nebo naopak něco potlačit, zmírněním tempa a podobně. To vidíš, to je taky důležité zmínit. Jo, buď vlastně on vás tím tempem a tou sílou toho bubnování z vás jako něco dostává. Vygraduje to. Přesně tak. A nebo naopak, když on sklidní tu část, tak vlastně vás uklidní to tělo. No a on vlastně začal jako bubnovat a v tu chvíli mě se prostě jakoby ležela jsem a v tu chvíli se mi začala jako pomaličku nadzvedávat hruď. A víc a byla jsem vlastně jako už nad zemí s tou hrudí, jako kdyby mě vážně něco drželo, jak kdyby vás něco chytlo jako za tričko a vytáhlo vás. Ale jenom půlka toho těla prostě, jo. Takže si představ, jak z těch hororů prostě, jo, jak tam leží ty ženský na té zemi. Takže a v tu chvíli jsem se říkala, a to už jsem byla tak jako trošku vědomější, jsem se říkala, ježišme, a hrozně jsem cítila ten tlak na té hrudi a teď jak on bubnoval, tak mě to vlastně víc a víc zvedalo. A teďka vlastně druhý z těch průvodců řekl, nebojuj.
A teďka vlastně moje tělo se úplně uvolnilo, úplně jsem se rozložila na tu zem zase. Ale úplně jsem se tak totálně uvolnila, úplně od konečků prstů po prostě úplně celé tělo, jo, najednou úplně svaly a všechno. Kdy jenom ještě jakoby moment důležitý říct, že já jsem vlastně celou tu ceremonii byla v hrozný křeči. Hrozný, to je pochopitelný. Jo, v hrozný jako křeči a jako stažená hrozně. A kdy vlastně jsem se úplně uvolnila a on zase začal bubnovat a já jsem se zase začala nadzvedávat a takhle asi 3krát po sobě, kdy vlastně on furt bubnoval v tom stejném rytmu, ale moje tělo už proti tomu nebojovalo. Míň a míň bojovalo, kdy vlastně pak už přestalo bojovat. To je výhoda, že jsi to uměla poslechnout, že jsi porozuměla tomu pokynu a že jsi ho dokázala uposlechnout, protože může se stát, a to taky asi všichni známe, že ti někdo v dobré víře radí. Ty by si mu i chtěla uvěřit, ale nedokážeš to udělat. To je ta důvěra právě. To je ta důvěra v to a to vlastně jakoby oddání se. Oddání se té ceremonii, té látce a vlastně tomu, že jakmile tam jdete s tím přesně tak, vy tam jdete s tím záměrem toho vlastně, je to medicína. Já to nebudu nazývat drogou, jak asi psychedelika by spoustu lidí nazvali, já to budu nazývat medicínou. Dneska už se to i odlišuje, že jsou to látky, které jsou prostě jiný. Takže já to budu nazývat medicínou, kde já jsem se tam šla za účelem uzdravit. A byla jsem schopná akceptovat a prostě všechno, co by mi ty průvodci řekli. Jo? Takže to je taky hrozně důležitý. A v tom je důležitá ta důvěra, poslouchat. A hlavně poslouchat nejenom ty průvodce, ale i to svoje tělo. Protože vy vlastně v tu chvíli, jakmile ho poslechnete, tak to cítíte, že to bylo správně. Cítíte to svoje tělo, že to tělo na to reaguje. Je fajn, že to umíš přečíst. Že to umíš jako... to vnímáš, dokážeš to nějak jako identifikovat, rozklíčovat, dokážeš to poslechnout a dokážeš se podle toho jako zařídit. To ne každý umí. Člověk může mít pocity, ale nedokáže jim rozumět, tím pádem je těžko může poslechnout. To je jako u tebe úplně záviděníhodný a to je to sebepoznání. To je ta cesta, která k tomu vedla, že si vlastně ty kroky, který si prodělala, než si došla k této ceremonii, tak tě naučili s tím pracovat. A kdyby toho nebylo, tak si myslím, že toho nedokážeš tolik využít při té ceremonii. Proto ta cesta je k tomu tak důležitá. Já si myslím, že určitě, myslím si, že asi člověk, který o psychedelikách nikdy neslyšel, nikdy s nima neměl zkušenost, si možná tohle ani neposlechne, možná ze zvědavosti, ale že převážná část posluchačů už s tím zkušenost bude mít, anebo se o to aspoň nějakým způsobem zajímá, nebo o to slyšela, ale myslím si, že úplně člověk jako jen tak, jako že bys namátkově někoho vyzval z ulice a řekl mu, pojď si dát bufo, ono ti to pomůže, tak si myslím, že... Já si myslím, že vnímavý posluchač, který si tohle poslechne, když už si to chce poslechnout, tak... Vnímavý to pochopí a nevnímavý je na začátku té cesty. Já bych řekla úplně nevnímavý, promiň, já bych řekla otevřený člověk. Otevřený člověk jako spoustě novým věcem a otevřený člověk jako myslí srdcem i duší. Já jenom doufám, že to všichni pochopí ne jako nějaký návod nebo nějaké jako podbízení se, pojďte udělat tohle. Je to spíš zpověď. Je to skutečně výpověď člověka, obyčejného člověka, jak znovu opakuju, šťastný matky, která prostě je zodpovědná ke svému životu, je zodpovědná i za jiný život a přesto, jako, nebo možná právě proto, umí i s touhle částí své vlastní osobnosti pracovat. Určitě jakoby... Ale pojďme ať dokončit náš příběh, protože tam myslím, že ještě nejsme na konci. Dobře, no to určitě nejsme, takže vlastně jsme skončili u toho bubnování, kde teda mi bylo řečeno, ať nebojuju, takže moje tělo přestalo bojovat. A pak ještě vlastně nějakým způsobem bubnovali, moje tělo na to reagovalo a to už jsem byla opravdu jako při vědomí, kdy jsem pořád plakala a pak mě vlastně už jeden z průvodců vyzval vlastně, ať už si pomalu, až budu schopná a připravená, tak ať si sednu. No, takže jsem si, on mi vlastně pomohl si sednout, tak jsem se posadila, dostala jsem napít, nakapali mi do dlaní takovou vodičku, kdy jsem jí měla čichat, abych se zpřítomnila, která mi teda pěkně nakopala zadek, když jsem si přičuchla, protože opravdu to bylo přistání. Nějaká eterická? Jo, takže mě to vlastně zpřítomnilo, kdy jsme si teda ještě společně jakoby povídali
A mně bylo vlastně v tu chvíli řečeno, že jsem prožila smrt. Že vlastně Bufo Alvarius mi dalo ten největší dar, že jsem mohla zemřít a znovu se narodit. To byla ta bolest, to byla ta... Já jsem to vlastně v tu chvíli, teda se přiznám, tu chvíli jste takový jako, ještě jako oblblej, když to mám říct, jo, úplně jo, je to opravdu jako jak pro tělo, tak pro mysl, je to hrozně obrovský zásah, jo, takže jsem to nějak jako v tu chvíli úplně jako nevním, jako byla z toho plná a těch věmů bylo moc. Nedokázala jsem to úplně jako rozklíčovat nebo pochopit, co tím vlastně jako úplně myslí. Tak jsme se jako povídali, ale já už jsem měla takovou jako potřebu z té místnosti a vůbec jako odejít, nadechnout se čerstvého vzduchu, jít se prostě projít a jet domů. Asi i nějaký odpočinek, nějaká únava tam musela určitě, být. Takže vlastně až teďka zpětně mi přicházejí věci do mýho života, spousta věcí se mi otevírá a vlastně až rok po té aplikaci se vám můžou vlastně otvírat další a další věci. Spojovat se v nějaké celky. Přesně tak, kdy ono jakoby vám chodí spoustu uvědomění. Chodí vám to normálně v běžném životě, v tom, co děláte. Jo, není to nějaký, že musíte se jako napojit nebo že musíte meditovat. Samozřejmě to je super, když to děláte, dělám to i já. A asi úplně největší, jako mám takových pár největší uvědomění, co bych právě chtěla sdílet ještě, je když, ještě asi bych řekla, že vlastně 2 dny potom, po té ceremonii, jsem byla fakt taková jako unavená a necítila jsem se úplně jít mezi lidi, chtěla jsem být sama, takže vůbec zpracovat ten zážitek a... Jako doznít. No on to doznívá 2 až 3 týdny. Jo, jakoby vyloženě, ale ty první 2-3 dny jsem neměla vůbec chuť jako ani moc s nikým komunikovat a chtěla jsem být vyloženě jako sama. Se sebou. Přesně tak, ponořit se do sebe, co mi to vlastně jako ukázalo, co mi to otevřelo, co to vlastně jako by mělo znamenat. A pak mi přišlo vlastně první takový největší, nejhezčí uvědomění, kdy jsem šla na procházku a vracela jsem se už domů a šla jsem přes takovou louku a tam prostě je krásný výhled a svítilo sluníčko a já jsem se jako na chvíli zastavila a nadechla jsem se a v tu chvíli mi to došlo. V tu chvíli mi vlastně došlo, že nemám tu tíhu. Že vlastně ta tíha z té hrudi je pryč. Několik dní poté jsi uvědomila lehkost svého bytí. Jo, jako já už jsem to samozřejmě nějak tak jako pocitovala na té hrudi, ale tam přišlo to obrovské uvědomění. Že můžeš naplno cítit radost z něčeho. Přesně tak, že jsem se prostě nadechla z těch plných plic a vlastně úplně přišlo to obrovské uvědomění, že se vnitřně cítím svobodně. Že jsem prostě vnitřně nesvázaná a že mě uvnitř mě prostě nic netíží a že jsem prostě svobodná vnitřně. Je to prostě, bylo to něco jako, tam mám husí kůži teďka, bylo to něco úžasného. Ale to uvědomění toho pocitu si myslím je hrozně důležitý, protože pak vlastně ti to umožní na to všechno koukat jinýma očima, nezatíženýma. No to je naprosto závidění. Tam opravdu byl ten obrovský pocit tohodle uvědomění, který byl vlastně asi jako nejsilnější, nebo nejsilnější, to nemůžu říct, oni pořád přicházejí ty uvědomění, jo. Pak vlastně další věc, kdy další z mých uvědomění mi vlastně chodí každý den do běžného života, kdy třeba jak sama se sebou mluvím, jak mluvím s ostatními a najednou třeba řeknu nějakou větu, která mi předtím přišla normální a běžná a normálně jsem ji běžně používala a teď ji řeknu a říkám si, ale takhle to vlastně nechci říkat. A to jsou vlastně ty vzorce a ty traumata, kterých jsem se vlastně jakoby zbavila a teď je už nemám vlastně jakoby. A je zvláštní, že vlastně bezprostředně po té ceremonii si to člověk neuvědomí, to doznívají ty momentální aktuální pocity a že vlastně ten velký objektivní výsledek přijde až za několik dní. A taky se může stát, že třeba někomu nemusí přijít, protože, jak jsme říkali, to je individuální a to, že ti, jestli krásně říkáš, kráska z Mexika, Bufo Alvarius dal možnost prožitek smrti, že to je jeden z největších darů, který jako ti ty průvodci vlastně sdělili, že si měla tu možnost. Zase je potřeba říct, že
ne každému se tohle musí podařit. Ano, to určitě. Bufo Alvarius vám podle mě dá to, co právě potřebujete. To, co potřebujete k té změně toho života, to, co vlastně jakoby opravdu... Verčo, byl to tvůj záměr, když jsi vstupovala k té ceremonii těsně před tím započetím, když už jsi byla na místě, jak jsi říkala, že jsi opakovala ten záměr, byl tohleto ten záměr? Můj záměr byl ze sebe dostat ty traumata. A tohleto, to jsem ze sebe tam vypustila, byly ty traumata. Aha. Takže je to tak. Ona tě poslechla. Ano, ona poslechla to, co já jsem si vnitřně přála. Ty jsi to neměla ohraničit, ty jsi to neměla přesně pojmenovat, ty jsi viděla, že prostě je tam něco, co tě tíží a chtěla jsi to nemít a ona to takhle za tebe vyřešila. Ano, přesně tak. Ona mě vlastně toho vyloženě jakoby zbavila. A i když třeba se někomu bude zdát, ještě bych asi k závěru řekla, protože už budeme končit, řekla, že někomu se ta ceremonie možná bude zdát negativní. Takhle, když jsem to vyprávěla nebo říkala. Ano, já jsem si to vlastně trošku říkala jakoby taky. Ale jenom chci to uvést na pravou míru, že ta ceremonie pro mě byla velmi potřebná. A ten zážitek samotný byl pro mě velmi potřebný. Stejně jako Sananga, prožití bolesti tě posune. Tady jsi taky cítila beznaděj. Přesně tak, takže vlastně jakoby ve finále se to někomu může zdát negativní, ale pro mě to bylo krásné, protože mě to osvobodilo tohle a dostalo to ze mě to, co na mě vlastně jakoby bylo napácháno. To, co vlastně jsem si nastřádala v sobě. Verunko, tvoje cesta za vnitřní svobodou z Bufo Alvarius, teda tak zhruba týden dovolená, minimálně bych tak řekl. Určitě jako 7 dní potom. Jak ty říkáš, kráska z Mexika ti dala velké možnosti a jsem moc rád, že jsi ochotná se s nima podělit s ostatníma, protože věřím tomu, že kdyby jeden člověk, a tím jsem třeba v tu chvíli já, jeden člověk jako to pochopil správně, tak to svůj účel splnilo. Určitě. A tady to vlastně je proto, aby jsem otevřela třeba někomu oči, anebo aby třeba někdo, kdo se otevřel, ta duše jeho se otevřela těmhletěm možnostem. Je to naděje. A ještě bych úplně na závěr chtěla říct, že poděkovat všem lidem, kteří vlastně se mnou tu celou cestu absolvovali, kteří mě doprovázeli na tu samotnou cestu, nebo kteří mi byli nějakým způsobem oporou, ať už na dálku, nebo z blízkých přátel. A ještě bych taky hrozně moc chtěla poděkovat na závěr tripařům na vstupu, kteří, jak už jsem říkala, mi dali obrovskou edukaci k tomu. A taky krásně z Mexika. Takže jsem úplně všem posílám obrovskou i vděčnost. Tady všichni vidíte, že jak je Veronika čistá duše, že nezapomene na to poděkovat, být vděčná, projevit pokoru. Veroniko, já ti gratuluju. Moc ti gratuluju k tomu, co se ti podařilo. Ta cesta nebyla lehká a moc ti přeju štěstí ve všem, co tě čeká, co jako tě v životě ještě potká. A ať ti dlouho vydrží to, co jsem ti tady dneska přispěl do vínku, a to je šťastná matka. Já moc děkuju, Tome. Děkuji za všechno, Veronko. Děkuju.